1800 metrů, nejlépe odstartoval Tropical Bond, za ním Mambo na bariéře, je tam Velgeta, zvnějšku Nirva, dále potom Finist, Valmont One a zhruba ve čtvrté stopě je tam Osolie a Exchange na předposlední pozici, protože Velgeta se propadla na poslední místo. Koně mají za sebou cílovou rovinku a před sebou ještě téměř celý okruh Tropical Bond z jezdeckého klubu Levín, ze staje FBR, jezdecký klub Levín v čele dostiu. Tropical Bond a na druhé pozici Mambo. Následuje Nirva. Zevnějšku je tam Finist, dále Osolie a Velgeta společně s nimi Valmont One Exchange v tuto chvíli na poslední pozici. Tempo dostiu udává dvojice Mambo zvnějšku na bariéře Tropical Bond. Velgeta při bariéře se posouvá v tuto chvíli na třetí pozici, dále Finist Nirva, Valmont One, Osli a Exchange. Koně jdou do závěrečného oblouku před cílovou rovinou, Mambo zhruba o krk před Tropical Bondem, který ale má výhodnější vnitřní stopu, takže ta výhoda může být v tuto chvíli zásadnější. Na třetí pozici je to Velgeta. Koně zatočili do prostoru cílové roviny. Zvnějšku Mambo, při bariéře Velgeta, mezi nimi Tropical Bond, Finist, dále Valmont One půjde úplně zvnějšku zhruba čtvrtou, pátou stopou. Vosoli Exchange a Nirva pravděpodobně bez šancí na lepší umístění. Tropical Bond, Valmont One při bariéře Velgeta a ještě Mambo se nevzdává. Tak kdo to bude? Bude to Tropical Bond, vyhraje Tropical Bond pravděpodobně na druhém místě. Je to Velgeta třetí, Valmont One na čtvrtém místě, Mambo dále, Finist, Vosolie a Nirva Exchange na poslední pozici.